Dějiny válečnictví, největší bitvy historie, část 21. V minulé části jsem začal líčit vpád dalšího azijského národa do Evropy. Byli to Avaři. Velmi záhadný národ, o kterém vedou historikové do dneška spory a panují o jeho původu mnohé verze. Jeden fakt se jim ale nedá upřít. Avaři dokázali to, co se nepodařilo v předešlé době hunům Atily, byče božího, a to sjednotit alespoň částečně slovanské kmeny. Ale k tomu se dostanu o něco později, až budu líčit boj Slovanů na našem území, nejen proti Avarům, ale i především proti českým odvěkým nepřátelům. Germánům, Zavedení známého, ale i poněkud záhadného vládce Slovanů Sáma. Teď jsme ale právě v době, kdy avarské hordy začaly pronikat na západ a snažili se ovládnout Franky. A tak si o tom něco řekneme. Frankové se Avarům tvrdě bránili a také úspěšně. A v několika bitvách je porazili natolik, že se Avaři raději stáhli do stepí poblíž Černého moře. Byli si vědomi, že s Franky to asi nebude tak jednoduché jako s byzantskou říší. Její tribut stále ještě přestoval dobrý a hlavně bezpracný zdroj příjmu. To se však změnilo v roce 565, kdy zemřel byzantský císař Justinian I a nahradil jej jeho synovec Justinus II. Jen pro zajímavost, ten vládl byzantské říši mezi lety 565 a 578. A právě on, jakmile usel na trůn, odmítl platit avarům povinný tribut. Jednalo se o jakýsi úplatek za to, že jeho říše nebyla napadána avary. A avarský kagan stál před zásadním rozhodnutím. Buď se válečně vydat dobyt byzantskou říši, která ovšem měla velice posilné pohraniční posádky v dobře opevněných pevnostech, anebo se opět vydat proti franské říši a na podruhé se jí pokusit dobít. A tentokrát byli avaři úspěšnější. A co víc, v panonii usídlený germánský kmen Langobardů avary požádal o pomoc ve válce proti sousednímu kmenu a jeho říši, taktéž germánských gepidů. A avarský Kagan a jeho vojska zaměřila svou pozornost právě na toto území bývalé římské provincie z dob, kdy ještě byla římská říše jednotná a nejsilnější v tehdejším světě. A pak došlo k paradoxu. Langobardi v podstatě totiž poté porazili gepidy sami, ale prodělali na tom. Protože avaři okamžitě gepidské území obsadili sami, a začali si dělat zálusk i na Langovardy. A ti se jim už neubránili. A tak roku 568 odtáhli z území své říše a usadili se v severní Itálii, která dodnes nese jejich jméno. Je to známá Lombardie. Poté avaři ovládli, a to naprosto, celou karpatskou kotinu, včetně zdejšího slovanského obyvatelstva. Jejich panství sahalo na jeho západě dokonce až do Benátské oblasti, kde hraničilo s Franky. Na jeho východě pak panství Avarů sahalo až po Sirmium, což bylo významné obchodní a vojenské centrum na středním toku Dunaje, které sice Byzanc nejprve ve válce udržela, ale roku 582, po nástupu císaře Aurikia ho definitivně ztratila. Sirmium je dnešní sremská mitrovica v Srbsku. Celé toto území si avaři podmanili a stalo se strategickým významným nástupištěm k jejich další expanzi. A to jak proti franské říši, tak i proti Byzanci. V té době byly zdejší slované avary zcela podmaněni a museli se podílet na avarském bojsku a to nikoli v nevýznamnou roli. A tak se stalo, že podrobení a porobení slované museli pro avary v době válečných tažení konat podřadné práce. Například stavili mosty, museli se starat o zásobování a dopravu zásob a podobné neválečnické, ale důležité činnosti. Ty ze slovanských kmenů, které se k avarům připojili dobrovolně, se pak podíleli na armádě a společně s azijskými kočovníky podnikali pro kořist loupeživé výpravy nejen na území byzantské, ale i franské. V této době, o které hovořím, byli avaři, avaři považováni za neporazitelné, alespoň ve velké a otevřené bitvě. Avarskou armádu tvořila především skvělá slovanská pěchota, bulharská lehká jízda a potom avarská těžká jízda. Avarští těžkoodenci, byli to obrnění jezdci, později výrazně ovlivnili pozdější vývoj evropského válečnictví. Mimochodem, byli to právě avarští těžkoodění jezdci, kteří v Evropě začali používat třmeny. A tato novinka jim byla velkou výhodou oproti evropským jezdcům, tedy rytířům v Brnění, kteří třmeny neznali a nepoužívali. Jejich pozice v sedle koní byla velmi vratká v boji na rozdíl právě od avarských jedců. A pak nastala pro byzantskou říši zlá doba. Neměla peníze a přestala avarům platit tribut. Ale ani nechtěla, jak rozhodli byzantinci za císaře Maurikia. A avaři za pomoci zpřátelených kmenů začali opět pořádat nájezdy s dancováním na římské komunity na Balkáně. Byzantská říše tyto nájezdy zpočátku odrážela, a dokonce se vydala na odvetnou výpravu za Dunaj. Ale to se nakonec ukázalo jako problém. Z rozhodnutí byzantského císaře Maurikia za Dunajem armáda přezimovala a neskutečně strádala, což vedlo v roce 602 k revoltě proti císaři a k jeho svržení. Poté se vlády Byzanci ujal císař Fokus, který až do roku 610 sváděl celkem vyrovnané boje s neustále útočícími avary. Později však Byzanci vypukla občanská válka, kterou využila především Perzie k získání území na východě Byzantské říše. Tím pádem se ale Byzantinci přestali bránit na Balkáně, což avaři využili a nebráněný Balkán úplně obsadili. Ve stejném roce, tedy v roce 610, vtrhli avaři i do severní Itálie. Přibližně ve stejnou dobu vedl Slovany ve střední Evropě k postání proti avarům franský kupec Sámo, ale o něm budu povínat v samostatném odstavci, takže se jim nyní nebudu zabývat. V roce 626 podnikly avaři společně s balkánskými Slovany nezdařený útok na Konstantinopol. Důvodem neúspěchu útočníků a naopak no, úspěchu obránců nebylo pozemní vojsko. Nýbrž nám Byzanské, byzantské, vyspělé a na svou dobu velice moderně pojaté loďstvo si velmi snadno poradilo s vydlabanými čluny Slovanů, neboť avaři neměli s mořem pražáné zkušenosti. No, tak to byl taky stepní národ. A tak se nepodařilo spojit obě avarské armády. Tedy avarská táhla po pevnině a ta slovanská se přeplavovala po moři a byla byzantským loďstvem naprosto Rozprášena. Avaři si téměř poté bezestrát vrátili do panonie, přičemž většinu Balkánu ponechali slovanským kmenům, které ani Avaři, ale ani Byzantská říše později už nedokázala ovládnout. Poté proběhla v letech 630 až 635 v Avarské říši občanská válka. Všimněte si, prosím. Že v mém vyprávění o různých civilizacích a od samotného počátku lidských dějin provází mocné říše vždycky občanská válka. Ta snad neodmyslitelně patří ke každé velké a mocné říši. Takže se v současné době nemůžeme divit, že sice v hybridní podobně stejná občanská válka probíhá i ve Spojených státech. Tam se vůbec nejedná o nějakého mrtvého narkomaná zločince. Ten byl jenom spouštěčem. Americká občanská válka nyní probíhá o moc nad státem mezi globalistickými demokraty a patriotickými republikány a v současné době se tato občanská válka vyprofilovala v souboj o moc mezi Trumpem a Bidenem. Ale zpátky do historie. V avarské říši ta občanská válka probíhala o nic jiného než o vládu, tedy o vůdce avarů Kagana této říši se totiž již nastálo etablovali původně porobení Bulhaři. A ti nyní usilovali o vládu a chtěli tedy avarského krále, Kagana, právě Bulhaři. Avaři sice titul Kagana uhájili pro sebe, ale Bulhaři se odtrhli a ve stepích severně od Černého moře získali naprostou nezávislost na avarské říši. Jejich klid a samostatnost však neměli dlouhého trvání. Již kolem roku 670 museli odsud prchat pod odhoromným tlakem Chazarů. Jedna část bulharských uprchlíků se vrátila opět do područí Avarů, a jedna z nich, ta druhá část, obsadila dnešní Bulharsko. A další část se vydala na východ, kde v oblasti dnešního Tatarstánu založila stát Volžské Bulharsko. Až do konce 8. století je poté o avarské říši poměrně málo zpráv a historikové soudí, že se v této době nekonaly žádné vpády na cizí území, i když se samozřejmě mírovou cestou avaři rozšiřovali. Jako důkaz slouží slovansko-avarské pohřebiště z této doby, které archeologové nalazli v obci Dolní Dunajovice a naleziště je prokazatelné z doby ještě před Velkomoravské tedy avarské. Domnívám se, že by bylo velkou chybu, chybou považovat vztah avarů ke slovanům za pouhou tyranii, růzovládu a násilí. Nebylo tomu tak. Některé slovanské kmeny totiž opravdu žili v avarské porobě a dobře jim nebylo. Ale jiné zase uzavřeli s avary spojenectví a některé kmeny s nimi dokonce vycházely přátelsky. Takže časem došlo ke vzniku společné avarsko-slovanské kultury s genetickým mísením obou etny. Dalším faktem potvrzeným archeologickými nálezy je, že avaři výrazně napomohli rozšíření Slovanů do jižní a dokonce možná i do střední Evropy. Bez vojensky velmi zdatných avarů, kteří byli schopni se úspěšně postavit i Frankům a Byzanci, by slovanská kolonizace těchto území byla skutečně velice obtížná. A jak to celé probíhalo, uvedu příklad. Avaři společně se Slovany podnikli společné válečné tažení třeba proti Byzanci a zlikvidovali domácí obyvatelstvo. Prostě ho vybili. Následně se Avaři vrátili z kořistí zpátky do uherské nížiny, do Panonie, zatímco Slované se na tom dobitém území usadili a domestikovali si ho tak to zřejmě vytačili společně i germánské kmeny z české kotliny. <kly> Avaři se vrátili a naši předkové se tady usadili a již tady zůstali. Ovšem jsou i jiné verze. Zajímavé je také náboženství Avarů. Je zřejmé, že v těchto dobách bylo vedle válečnictví a domácí i vnější politické situaci, kterou ovšem řadové obyvatelstvo ani nevnímalo, tak náboženství bylo tím, co ovládalo masy. O avarském náboženství nevíme s jistotou nic. Můžeme se jen domnívat. Patrně vyznávali tengrizmus, kdy je nejvyšším bohem nebeský tengry, a toto náboženství má rysy monoteizmu, tedy jediný hlavní bůh, ale jsou zde i prvky politeizmu a animismu, tedy více bohů a zbošťování zvířat. Není žádného důkazu, že by u avarů existoval šamanismus. Není vyloučeno ani dnes již zaniklé náboženství manicheismus, které bylo založeno na úsvitu lidských dějin babylonským prorokem Máním, ale zároveň vyloučen není ani buddhismus či zoroastrianství. Velmi zajímavým faktem je poměrně velké množství archeologických nálezů artefaktu judaistického charakteru. Suverených faktů vyplývá, že mnohé části avarského etnika mohly vyznávat různá náboženství a že neexistovalo jedno státem přikazované. Byzantští autoři líčili avary jako vyspělejší než jiná stepní kočovná etnika, což mohlo ovšem být zapříčiněno jejich častými kontakty s perskou, indickou a čínskou kulturou, ale jiné byzantské a především franské prameny. Popisují avary jako agresivní barbary, kteří vynikali krutostí, lstivostí a prý dokonce praktikovali i černou magii. Jenomže tyto zprávy spíše vypadají jako úmyslně tendenční. A nyní, než se dostanu do české kotliny ve spojitosti s avary, se podívám na konec avaru. Řádění avaru v Evropě však už měla dost mocná francouzská říše. V roce 791 se spojil silný Karel Veliký s panonským kníže snížetem Vojnomírem a vytáhl proti Avaru. Bylo to ale již v době, kdy byla Avarská říše destabilizovaná vytrvalou vnitřní krizí. Jak už jsem řekl, vypukla tam totiž ostrá občanská válka mezi stoupenci Kagana, tedy jakéhosi Chána, a Jogura, což byl nejvyšší avarský kněz. Tedy opět záležitost, která provázela starověké říše od samotného počátku jejich existencí. Souboj na život a na smrt mezi světskou a duchovní mocí. Prakticky tento zápas trvá do dnes. Podívejme se na konání současného papeže. Ta avarská občanská válka vypukla proto, že vládce Kagan, vědom si reality tehdejšího světa, prosazoval přijetí podřízeného postavení vůči tehdy velice mocným Frankům, zatímco nejvyšší duchovní jogur to zásadně odmítal, neboť v případě vítězství Kaganovi doktríny by avaři museli přijmout křest. Obě avarské politické frakce se v této občanské válce navzájem krutě likvidovaly. Padl jak Kagan, tak i sám Jogur. Nicméně jakási trestná výprava proti avarům v roce 791 se Karlu Velikému jaksi nezdařila. Avaři pod vládou kmenových náčelníků se ubránili. Jenomže král Franků, Karel Veliký, se taky nevzdal. A roku 796 proti Avarům vytáhli ještě světší armádou. A ta už Avary porazila. Frankové pak obsadili celou západní část původní Avarské říše a zbylí Avaři před nimi ustoupili za řeku Tisu. Tam přežívali. A ale po roce 822 O nich již nikde v žádných písemních dokladech není jakákoliv zmínka. Takže mezi historiky je přijat fakt, že se Avarská říše zcela rozpadla. S největší pravděpodobností za velikého přispění slovanských knížat, která využila fransko avarských válek, aby od avaru svá území osvobodila. Ti z avarů, kteří přežili, zřejmě splinuli se slovanským obyvatelstvem a vytvořili nitranské a blatenské knížectví. Pak, to bylo v 9. století, do této oblasti vtrhli maďaři mluvící uralským jazykem, kteří se zde střetli, podle zápisu tehdejších letopisů, se zbytky hunů, ale podle současných historiků to však byly právě zbytky avarů a nikoli hunové. Poté, co Frankové na přelomu 8. a 9. století ovládli západní část Avarské říše, bulharský kmen Onogurů ovládl jihovýchodní část Avarské říše a Ovogurové začlenili Avary do svého vojska. Je písemně zdokumentováno, že v roce 811 se Avaři zúčastnili útoků bulharů na Byzanc. A jen tak mimochodem část Onogurů se usadila v panonské nížině a od názvu Ongorus se odvodil jejich název na Hungarus a tady je zřejmě původ Maďarů. A vaři však nevymizeli úplně. Podle archeologických nálezů jejich přítomnost v současném Maďarsku potvrzí artefakty patřící zcela bezpochyby právě Avarům ještě v desátém století, tedy v době, kdy panonskou nížinu již zcela ovrádali právě Maďaři. Takže podle vědců definitivní zánik avarů patrně proběhl postupnou asimilací s Maďary a Slovany. Nasvědčuje tomu i fakt, že od avarů bývá někdy odvozován původ maďarského otnika Šékely, což byly dříve avarští Sikulové. Ale ani to ještě není všechno. Podle některých názorů historiků mohli avaři ovlivnit i etogenezi dokonce chorvatů. A existují dokonce spekulace, či konspirativní teorie, chcete-li, že vládnoucí rod Velké Moravy byl tvořen potomky avarské aristokracie. A právě na území dnešního Maďarska se nalézá mnoho avarských pozůstatků a ruin staveb, zejména pohřeviště. A dále je zajímavé, že při srovnání se velmi dobře shodují se sylboli používanými kavkazskými avary, o kterých jsem nehovořil, neboť se na této expanzi nepodíleli. Nejstarším známým vládcem avaru byl Kagan Sarošu. Řecky byl nazýván Sarosios. Ten vládl avarům v počátku 6. století. Posledním písemně doloženým avarským náčelníkem Kaganem byl pak jakýsi Izák v některých pramenech nazývaný také Tudun, o kterém je písemný záznam z roku 826. Po něm vládl v roce 844 další, ale nám již neznámý Kagan, který byl přísvědkem zániku avarské říše. Tak to bylo povídání o nájezdech kočovníků od někud z mongolských stepí do Evropy, s nimiž byla nucena se potýkat většiny států tehdejší Evropy. Nebylo proto výjimkou, že se s nimi musela potýkat již zmiňovaná i sámova říše. A my si o tom teď povíme něco víc, ale nejenom o potičkách, chavary, ale především o bojích s největším nepřítelem kmenů žijících v České kodlitně od nepaměti z Germán. <kly> Nejdřív se ale musíme něco říct o samotném sámovi jelikož se jedná o docela zajímavou postavu našich dějin. Kdy se sám narodil, není známo. Předpokládá se však, že se narodil někdy kolem roku 600 a není známo ani přesné datum jeho údol, úmrtí. Někdo uvádí rok 658, jiný historik zase 659. Co je ale naprosto známo, tak to je, že se stal vládcem kmenových svazů slovanů v 7. století, a jeho vláda je označována jako Sámova říše. O jeho životě a osobnosti existuje jen velmi málo dokladů. Informace o něm nacházíme především ve 48. kapitole Fredegarovi kroniky, ale také ve spisu o pochřtění bavorů a karatánců, což je franská kronika z 9. století, v níž neznámý solnohradský kněz popisuje misionářské aktivity, od počátku 8. století do roku 870. Fredegarova kronika naopak pochází ze 7. století. Byla sepsána v Burgundsku a podle různých slohů a písma je zřejmé, že autorům tohoto obsáhlého díla je více. Pro zjednodušení je však označována jako kronika tak řečeného Fredegara Scholastika knihy čtvrté, tedy Fredegarova kronika tedy spíše autor toho textu, považuje sáma, tedy Fredegár, za franského kupce z jakéhosi kraje Senonského. Ten se však již, dnes nedá lokalizovat. Senonský kraj. A tento kupec sám měl přijít roku 623 i s dalšími kupci ke Slovanům zvaným Vinidové, jak se doslova v kronice uvádí. A právě tito Vinidové se zrovna vzbouřili, Proti kruté nadvládě avarského Kagana. Kupec sám, který jsem přišel s velkou vojenskou posádkou, tehdy se museli kupci obkropovat velmi silnou vojenskou posádkou, aby se ubránili přepadům, tak se jim kupec sám postavil do čela. A svými vůdcovskými a válečnými dovednostmi si zvolili tak vysoké postavení, že si ho zvolili jako svého krále nebo vládce a nakonec zde vznikla jakási sámova říše. Tak on to byl spíše však kmenový slovanský svaz, který dobrovolně se podřizoval řízení společného řízení kupce sáma, tedy vládce sám. toto uvádí Fredegarova kronika. Ale nyní se podívám, co uvádí spis o pochření bavorů a karatánců. Ti karatánci, tak to byli korutanci, tedy rakušení. A tam se naopak píše jako o slovanském o Osámovi, který prý vládl v Korutane. A tento údaj se zdá být mnohem pravděpodobnější než jeho franský původ, tedy že to nebyl franský kupec, ale Korutanec, tedy soused s českou otlinou ten, jak jsem říkal, zdá se pravděpodobnější, protože Fredegarova, Fredegarova, kronika o něm v některých pasážích píše jako o Pohanovi. A jak je známo, v těchto letech již byli Frankové plně chr christianizováni. A pohanství tam již vymizel ve franské říši. Někdy se tež uvádí, že sám byl král Slovanů. A opět Fredegarova kronika uvádí, že si je Slované vyvolili za krále. I tento fakt nemůžeme brát příliš vážně, neboť i v jiných franských pramenech se uvádí, že obyčejná slovanská knížata byla považována za krále. Jako příklad může sloužit český kníže Lech roku 805. O němž franské prameny psaly také o králi. Jako o králi. A nyní se dostávám k avarům ve vztahu k našim předkům. V této době byla část Slovanů žijících na území dnešního Česka a především na Moravě po řadu let vystavena loupeživým nájezdům a násilnostem avarů, kteří sem zajíždili ze své říše z dnešního Maďarska. Útlak, násilnosti a loupeže již byly neúnosné. A tak se část slovanských kmenů v letech 623 a 624 proti Amarům zbouřila. A právě, právě v těchto letech přišel s velice silným vojenským doprovodnem kronika Historia Francorum uvádí, že to bylo ve 40. roce panování franského krále Klotara II., tedy 623. Důvodem sámova příchodu společně s mnoha dalšími franskými kupci a velice silným vojenským doprovodem pravděpodobně byla snaha ochránit vlastní obchodní zájmy ohrožené vznikajícím válečným konfliktem. Fredegar jej označil za pohana, a to i přesto, že Frankové přijali křest již dávno předtím, kolem roku 496. Takže je docela možné, a také se to někde objevilo, že sám byl židovského původu. Se svými vojáky se přidal na stranu Slovanů. Podnikl s nimi společně výpad proti Avarům a porazil je společně. Ve vítězném boji, a je nutno říci, že po dlouhou řadu let se slovanská knížata proti nadvládě Avarů bouřila, a snažila se je vojensky porazit, ale vždycky byla jejich slabá a nesourodá vojška poražena. A nyní s největší pravděpodobností zásluhou statečnosti, ale hlavně vojenskými a strategickými dovednostmi vzdělaného kupce sáma, slované avary doslova rozdrtili. A právě proto, aby se takovýto zdatní vojevůdce s dalšími předpokládanými nájezdy loupeživých avarů vypořádal, Zvolila si její slovanská knížata za svého vládce. Dodnes se neví, kam až Sámová říše vlastně sahala, ale pravděpodobně přesahovala hranice dnešních Čech a Moravy. Další vývoj franský kronikář Fredegar popisuje takto. Teď budu citovat z jeho kroniky. Tak se i stalo, že Sám založil první slovanskou říši. Oženil se pak s dvanácti slovanskými ženami. Měl s nimi 22 synů a 15 dcer a šťastně vládl 35 let. Všechny další boje, jež za jeho vedení sváděli slované z Avary, byly vítězné. Bitvy byly pro Avary tak drtivé, že nájezdy za kořistí raději přesměřovali jinam. Konec citátu kronikáře Fredegára. A slovany předchůdce Čechů ale začal ohrožovat někdo úplně jiný. Řekli jsme si, že avaři sem přestali dělat nájezdy, na no, co by si chodili pro porážky, že jo? Podle jediného věrohodného písemného zdroje se v pátém roce vlády franského krále Dagoberta, tedy kolem roku 626, vyhrnuli na území Sámovy Slovanské říše západní germánské kmeny, Konkrétně Západní Frankové. A slované se jim samozřejmě bránili stejně jako avaru. Na druhou stranu čile s franskými kupci obchodovali, Přičem však neustále pošilávali po tomto území tedy ty Frankové, jako ve velmi vhodném pro jejich ovládnutí, prakticky tedy chtěli naši kolonizaci. A Slované se tomu bránili a není se jim co divit. Pak bylo to v devátém roce panování franského krále Dagoberta I, tedy buď v roce. 631 nebo 632, s naprostou jistotou se přesný rok neví, byli údajně přepadeni jacísi franští kupci. Následně přijel na sámu fladarský dvůr velvyslanec krále Dagoberta, jmenoval se Sicharius. A ten přijel s požadavkem na spravedlivou náhradu za kupce, které pri sámovi lidé povraždili. A také považoval náhradu za majetek, kterého se slované prý protizákonně zmocnili. Sámo měl však jiné informace. Neví se, která strana kupeckou karavanu z franské říše přepadla. Zdali to byli slovanští nebo saští lupiči, ale podle místa udání to spíše byli sasové, tedy jiný germánský. Proto sámo v vyslanci odmítl vyhovět, škodu nahradit a chtěl ustavit Ustanovit nezávislé a spravedlivé soudy pro spory mezi oběma stranami, neboť tento případ s franskými kupci nebyl jediným sporem. Jenomže vyslanec Sicharius se nabubřele a chvástavě na sáma obořil. A proto byl vládcem sámový říše vykázán. Prostě tohoto nepříjemného člověka sám vyhodil. Ale zároveň mu zarušil beztresný odchod z říše. Ovšem musel to být kvapný odchod. Tato diplomatická roztržka pak zapříčinila tažení Franků na území říše. A sám o to věděl. Frankové vpadli do země ve třech proudech a bylo jich opravdu hodně. Tři proudy vojsk odděleně táhly proto, že se lépe drancovalo. Zabralo se totiž větší území a drancování bylo důkladnější a také se každý z proudů vojska musel uživit sám proto bylo rozdělení vojsk poměrně obvyklé při tomto tažení. Vzhledem ke znalosti území, neboť franští obchodníci sámovu říši hojně navštěvovali a obchodovali s ní a podávali franskému králi zprávu i dokonce mapky jakési, tak si jednotliví velitelé vojenských proudů předem domluvili přesné místo setkání. A pak jižní a severní křídlo franské armády zaútočilo na slovanské voje, které své území bránili. Tato křídla Dagobertovy armády tvořila vojska franských kmenů Alamanů a Langobardů, což byly germánské kmeny. Však se také pozdějším Němcům říkalo Alemáni, jestli se pamatujete. Obě křídla franské armády zvítězila. Mnoho slovanských bojovníků pobila anebo nebo odvedla sebou velký počet zajatců, což bylo v té době obvyklé, neboť se velmi snadno zajatci zpeněžili na trzích sotroky. V hlavním středním proudu Dagobertovy armády byli Austrici, Austrac, Austracíci a ti oblehli tehdejší pevnost Vogatisburg, kam se před loupeživými hordami ukrylo mnoho slovanů. Kronikář Fredegár, ze kterého se nejvíc čerpají informace, tyto slovany označil jako kmen Vinidů, ale to bylo milné označení. O tři dny, po tři dny obléhal Dagobert pevnost Vogatisburg, a po tři dny se Slované urputně bránil. Teprve pak dorazil s hlavním slovanským vojskem Sámo a došlo pod branami Vogatisburku k bitvě. A samo zvolil lstivou taktiku. <kým> Nejprve poslal do boje menší odíly, aby v Dagobertovi vzbudil zdání slabosti slovanského vojska. Hlavní část vojska byla pečlivě ukrytá v hustém a skoro neprůstupném lese. Frankové tyto oddíly rychle zatlačili. Ty začali utíkat a Frankové se je vydali stíhat. Samozřejmě, aby získali co nejvíce zajatců, které by mohli prodat do otroctví. O to tady jim šlo o peníze, že? A tím se ale šiky Franků rozdrobili. A právě v tom okamžiku na ně z boku a zezadu zadu zaútočili hlavní síly Sámova vojska. Frankové byli naprosto zaskočeni a došlo k jejich masakru. Mnoho vojáků bylo pobyto a zůstal jen malý zbytek, který se dal na překotný útěk tak rychle, že veškeré své zásoby, včetně zásob zlata na žolt, nechal na místě. <těk> Prchající Frankové byli následně pronásledováni až na hranici Sámový říše a pobíjení. Unikli pouze ti, kdo se včas dostali za hranici, za kterou již slované zatím nešli. Ale to se o pár dní později změnilo. Bylo to ohromující vítězství tolik podceňovaných slovanů. Navíc, když bojovali proti veliké přesile. Toto veliké vítězství nad, nad Germány se událo na místě, které dodnes neznám. Z Fredegarovy kroniky se dozvíváme pouze jméno, funkci a umístění, kde si ve směru postupu austrasijského vojska. Ale přesné umístění pevnosti Fregenar, Fregedar, Fredegar, oni latinsky napsal, že se jednalo o kastrum, což mělo význam trvalé opevněné a obyvané místo. Ale nijak neupřesnil, kde se Bogatisburg měl nacházet. V poslední době čeští historikové a archeologové upozorňují, že by se mohlo jednat o lokalitu vrchu Rubín u Podbořan v severozápadních Čechách. Tomuto názoru, tedy že by právě zde mohl být legendární Bogatisburg, napomáhají četné archeologické nálezy, například kovových šípů, ostruhy a další nálezy slovansko-avarského typu ze 7. století. Ovšem podle archeologa Jaroslava Bašty a jeho ženy archeoložky Dary Baštové, kteří v tomto kraji vykopávkami strávili mnoho let, bylo v tomto místě, o kterém se předpokládá, že bylo bojištěm tak veliké bitvy, nalezlo velmi málo pozůstatků. Podle nich by zde, pokud by se mělo jednat o tak velikánskou bitvu, když se tam jednalo o 50, 40, 50 tisíc mužů, na každé straně z franků bylo víc, okolo 80 tisíc, tak podle nich by zde mělo být nálezu mnohem víc, což by odpovídalo rozsahu tak veliké bitvy. A navíc se zde nenašly pozůstatky hradeb nebo valů, či jiného druhu opevnění, jaké se obvykle nacházejí z doby předešlé, tedy z doby keltů a jejich opit. Takže otázka o umístění důležité pevnosti slova slovanů Vogatisburg je i nadále otevřená. Ovšem mezi archeologi a baštovi to připouštějí, se ten vrch Rubín pravděpodobně je nejpravděpodobnější místo této pevnosti. Podívám se ale na další indicie, hovoří si ve prospěch tohoto místa, tedy vrchu Rubín. Tak to je směr pozdějšího protiútoku Slovanů, podle Fredegára. Směřovali do Durinska. <kly> Letopise letopisec Fredegár píše, že po třídenním neúspěšném boji, tedy z hlediska Franků, byli četnější zvojka Dagobertova mečem pobyti a potom úprkem se vracejí do svých sídel. Potom, uvádí dále Fredegár, vpadnou venedí do Durinska a ostatních krajů království Franků pustošit. A prav, právě na základě těchto indicí se pokoušel lokalizovat v Vogatisburg známý autor literaturu faktu Miroslav Ivanov. Ten vycházel z toho, že Bogatisburg byla pohraniční pevnost. Hledali někde u česko-německých hranic poblíž Durinska, ale na českém území, například Úhošť u, Hošť, u Kanaď, Kadaně. A jelikož tehdy mohla být hranice jinak postavená než dnes, hledali i na německém území, kde tehdy žili Slované. Přečněji to byli slovanští srbové. Ale i jim vytypované lokality, tedy Úhošť u, u Kadaně, se nenalezly v nich v těch lokalitách, se nenalezy odpovídající důkazy o veliké bitvě právě archeologickými výzkumy. Další lokalizování této slovanské pevnosti přináší dokonce slovenští historikové, a to už se mi osobně zdá jako nesmysl, ale tak například Matuš Kučera. Místo této pevnosti lokalizoval tedy Bogatisburg, na základě analýz geografických, vojenských, archeologických, ale i jazykových na území Bratislavské brány, lokalizovatelné v prostorách obou břehů Dunaje až po Děvínský pevnostní úzel a o Děvínu uvažuje jako o sídle slovanských knížeb Braslava a nebo Předslava, kteří toto sídlo prý nazývali sídlem Braslavovým, tedy latinsky Braslauburgus, a historik vychází z toho, že sem zajížděli germánští kupci, kteří se po sídle ptali německy. A to zní Vogastisburgus, tedy kde je ten hrad toho, toho braslava. A ještě jednou Vogastisburgus. Tedy Vogatisburg. Zase mi to osobně být nesmysl. Jiný slovenský historik, Jan Štanhýbl dokonce Vogatisburg lokalizuje v poloze bývalého římského tábora na soutoku Dunaje a Enže při rakouském městě Ens. Jak mi však potvrdili oba archeologové osobně manželé Vaštovi, Vogatisburg by se měl nejspíš nacházet někde ve směru vykopávek, tedy do severozápadních Čech by se měl směrovat. tož pak na Slovensku jim umístění pevnosti připadá nelogické. Uvidíme, Zda se někdy podaří s jistotou určit, kde tato významná pevnost ležela a kde přesně došlo k veliké bitvě. A význam této bitvy byl veliký. Po porážce franských vojsk slované vytrvalé a opakovaně útočili na Durinsko a dokonce ho ovládli. Takže se sámova říše rozlostla. Připojil se k ní například lužicko-srbský vévoda Dervan, a toto území se stalo významným regionálním uskupením podléhající vládě sáma. A na závěr povídání o první velké a vítězné bitvě Slovanů písemně zdokumentované Fredegárem se podívám ještě na konec první velké a mocné slovanské sámovy říše. Sámo zemřel a o přesném roku se dodnes historikové přou. Jedni říkají, že to bylo v roce 658, Jiní zase uvádějí rok 661. A všeobecně se má za to, že po smrti sáma, a zřejmě zemřel přirozenou smrtí, se jeho říše rozpadla. Napomohl tomu fakt, že sám měl velmi početné potomstvo. Jak jsem ji říkal, Fredegar uvádí 22 synů a 15 dcer, a každý mocnější kmen Slovanského svazu měl tudíž mezi sámovými manželkami svou zástupkyni a jejího syna, tedy následovníka na trůnu, se kterým se tyto kmeny mohly lehce identifikovat. A tak se stalo, že to, co za sámova života udržovalo jeho říši pohromadě, tedy všechna jeho manželství s dcerami náčelníků většiny kmeny, kmenů svazu, se nyní po jeho smrti stalo naopak ohromnou překážkou v pokračování veliké říše. V rozpadu sámovy říše nejsou žádné písemné prameny. Přesto však lze usuzovat z archeologických pramenů že říše setrvačností ještě dále fungovala, i když již nikolik v tak velkém měřítku. Přesto přece jenom se některé slovanské kmeny i hned od smrti velikého výdce od říše a působili již samostatně. No, každý chtěl být vládcem. Navíc se zřejmě, nebo cístotou to nevíme, říše rozdrobila i mezi sámovi následníky, kteří chtěli vládnout na samostatných územích, byť menších. Bylo tomu v historii vždycky tak. Vzpomeňme jenom na velikou Alexandru říši. A zřejmě tomu bude i nadále. Podívejme na rozpad Jugoslávie nebo i Československa. V některých, ale velmi ojedinělých pramenech se uvádí jména vládců Sámovy říše, tedy nástupnický. O, například se objevuje jméno Marovot a nebo Vladuc z Karatánie a nebo dokonce jakýsi král Sauntos. Ovšem, jejich skutečná existence je velice neurčitá. Neví se dokonce, zdali se nejedná pouze o vymyšlené legendy. Na druhou stranu potvrdili archeologické nálezy, že hradiště založená v době vzestupu moci Sámovy říše nejenže nezanikla, nýbrž se i nadále rozvíjela, z čehož lze usuzovat, že byla jakýmsi jádrem pro založení budoucí Velkomoravské říše kdy se moci chopili mírovci. Současní historikové však spochybňují jak jméno Marovoda, jelikož se jedná až o záznamy z doby baroka, především do opísemné záznamy Tomáše Pěšiny z Čechorodu a Gleisia Dobnera, kteří se nejspíše inspirovali dynastickým mýtem v Čechách. Faktem ovšem zůstává, že se Velkomoravská říše rozkládala i na území bývalé říše sám. V popisování dějin válečnictví a velkých bitev historie se opět posunu v časové ose, a to až do počátku na, do 12. a počátku 13. století na přelom. To se pravděpodobně v roce 1162 <kly> narodil muž rodným jménem Temidžin. My ho však známe pod jménem Genghis Khan. Toto přízvisko lze přeložit jako velký vládce, vládce všech Mongolů. V roce jeho narození se však vedou dodnes spory, i když nejčastěji je zmiňován právě rok 1162. Ale představte si, že se taky v některých postatně poměrně, poměrně důvěryhodných pramenech uvádějí roky 1155, 1161 a nebo 1167, tak si vyberte ale nejvíce se kloní historikové, současní historikové k roku 1962. Naopak je známo, přesně známo je datum úmrtí. A to bylo 18. srpna roku 1227 v městě Jinchuan, kdy Čingis Khan zemřel po pádu z koně. Pravděpodobně mu bylo těch 64 let. Jeho otec se jmenoval Jesuhej, byl vládcem jednoho z mnoha mongolských kmenů. Jenomže v roce 1175 byl zavražděn Tatary a mladý Temidžin byl z kmene vyhnán. Podle knihy Tajná kronika mongolů, což je nejstarším dochovaným literárním dílem v mongolštině a zároveň nejstarším pramenem mongolské historie, která byla napsána ve 13. století, byl pozdější Džingis Khan dokonce načas uvržen do otroctví. Posledně byl vyplacen, neví se kým, a dostal se do kmene Kerejtů, kde se zřejmě velice osvědčil, neboť se ve svých 20 letech oženil s vysoce postavenou ženou v tomto kmeni. Jmenovala se Börte. Tím i hned značně vzrostla jeho společenská pozice takže se následně stal velmi silným kmenovým vůdcem. Zajímavostí přitom bylo, že kmen Kerejtů byl již částečně christianizován. A tato informace se dokonce dostala až do Evropy, kde se začala tehdy šířit fáma, že Temijin je vlastně bájný kněz Jan. Ten byl legendárním křesťanským patriarchou dávno ztraceného křesťanského národa podle legendy, sídlícího až za muslimskými a pohanskými národy, kde si v dalekém orientu. Samozřejmě se jednalo o pouhou legendu bez racionálního jádra. Dnešní terminologií bychom řekli, že kněz Jan vznikl na základě konspirační teorie. Následné roky probíhaly v neustálých bojích s dalšími molgonskými kmeny a Temidžin se prozírově spojil s mongonskými vůdci Torilchánem a Džamuchou, a společně pak všechny válčící mongolské kmeny, ty, co se mu nechtěli podobit, porazili. No a co se stalo, je normální. Nastal spor o vládu. Džamucha byl neobyčejně ambiciózní, Neskutečně na své souputníky žárlil a tak se do nich nakonec vojensky pustil, aby uchvátil moc nad všemi spojenými kmeny. Byl však oběma zbylými vládci, poražen. A protože Toril Chán naopak ambice veliké neměl, získal si Temujin dominantní pozici mezi všemi mongolskými kmeny. V roce 1198 pak zautočil na války chtivé Tatary a porazil je. Pak následně v roce 1202 se tvrdě vypořádal s odpůrci ve vlastních řadách Mongolů. A protože dříve Džamuchu po slibu jeho poslušnosti nechal žít a ten se právě v roce 1202 znovu zbouřil, byl opět poražen a Temidžin již nenechal nic náhodě a Džamuchu popravil roztržením koni. Koncem téhož roku a veliké vojenské výpravě téměř vyhubil všechny Tatary, a to i ty tatarské kmeny, které proti jeho nadvládě nijak nerevoltovaly. A neponechal nic náhodě i v roce 1203, kdy preventivně zautočil na svého někdejšího spojence a kamaráda Torilchána. Byl to jeho bývalý přítel dokonce, a odstranil tak vnitřní opozici. No jak ho odstranil? Zabil ho samozřejmě. A velký chán, neboli Džingis chán, byl na světle božím. Ale o jeho dalších výbojích a osudech si řekneme opět až za týden.